Stejně jako pokožka obličeje, tak i kůže na našem těle si zaslouží nemalou pozornost v její péči. Obzvláště důležitými partiemi jsou měkké tkáně jako poprsí, bříško, vnitřní strany paží, dlaně, v neposlední řadě hýždě a stehna. Zde se obvykle tvoří tolik nežádoucí celulitída. Tělová masáž za pomocí brosáže odstraňuje rohovou vrstvu kůže a následná aplikace tělového kolagenu zvyšuje její elasticitu. Dochází k dokonalé regeneraci pokožky. Masáž brosáži provádíme 1krát týdně. Gel v kelímku nejdříve dobře promícháme a poté v rovnoměrných vrstvách nanášíme na zvolené partie těla. Provádíme lehkou masáž. Následně smyjeme nejlépe ve sprše. Pro dokonalost účinku aplikujeme po masáži tělový kolagen. Tím se zvyšuje elasticita kůže. Tělový kolagen je vhodné používat v období těhotenství, abychom zabránili vzniku strýí na bříšku. Pro ještě lepší účinek kolagenu si můžeme udělat domácí zábal za pomocí fólie.